Takže čau čau lidi, vítejte u dalšího dílu ze hry Shakes Fidget. V dnešním díle začneme klasicky od Respekta na S2. Hnedka se podíváme do zbrojírny a čarobchodu. A takže tu nic není. A včeráku máme akorát elixíry. Dobře, já se podívám, co mám na sobě, jo. Tohle mám jenom do dneška. No, takže koupíme si tady tenhle, ten si určitě hnedka nasadím. A tyhle si teda asi taky koupíme, ale stejně to asi v zápětí vyhodíme. Tenhle elixír si asi nechám, protože mi dojde tam ten, takže to vyhodím. A tady koupíme samozřejmě nějakou věc a hodíme to do záchodu. Jinak jde mi tady hospoda, ale myslím si, že to nějak nevadí, ještě 3 minuty. A teda hodíme to tady, jinak dneska je houbový víkend, takže pojedu možná trošku víc touhy, ale asi možná ani ne, ještě uvidím, ale o moc to teda asi nebude. Tohle je celkem chytlavý název, si myslím. A teda podíváme se do pošty, tam nic, podíváme se do cechu. Válka, dobře, tady to přeskočíme až na mě, paráda. Jednoho jsem sundal, to bych měl taky sundat, to je o 20 levelů. Paráda, ještě toho dalšího bych mohl tež... Paráda, to tež sundám. A ještě jednoho bych mohl. Tak to už asi ne. No. Tak celkem docela dost jsem to udělal v boji. Tak, my se tady přihlásíme do obrany a teďka si dáme podzemí. Takže dáme si to podzemí. Už nám tady aj dokonce dojela hospoda. Což je znak toho, že jsem to samozřejmě na chviličku stopl. Z určitého důvodu. Paráda, to jsme nedali. A ještě zkusíme věž. Zkusíme věž. Jinak do záchodu už jsme teda, myslím, hazeli. Tak. To zkusíme věž, kterou asi nedáme teda. Tady to přeskočíme. Přeskočíme. Přeskočíme, no tak to nedáme. Nechám to, ale vypadá to dost špatně už. No, takže jsme to nedali. Teď teda si tady odklikneme tu hospodu. Dáme si tu ještě další. Už jsem do záchodu hazel, takže to můžu vyhodit. A my si tady dáme ještě ten úkol. Jak můžete vidět, tak je vážně teďka ten houbový event. A my si teda dáme tady úkol a přesuneme se na náš další účet na S21. Takže jdeme tam. Takže jsme tady a jak jsem říkal, tak tady jsme jeli cechovní podzemí. Jenomže už je 12, no 12 odpoledne a je dost možné, že jestli na nás někdo útočil, což já už si nepamatuju, tak to tam už nebude. Takže teda tam se hnedka podíváme, protože já jsem docela zvědavý, jestli to tam bude, jestli ne, tak budu docela... Dobře, takže jsme neviděli podzemí, takže se aspoň podíváme, jestli jsme ho dali nebo ne. Nedali jsme ho. Takže jste teda stejně asi o nic nepřišli. Ale docela mě to štve, no. Já jsem právě měl v plánu to už natočit to video někdy k ránu, jenomže jak si jsem usnul a probudil jsem se docela dost pozdě, takže prostě takhle, no je to škoda, každopádně neviděl jsem to ani já, takže to se nemusíte bát nějak. Ale stejně jsme ho nedali, takže jste víceméně o nic nepřišli. Jinak tady jsem si koupil tuhle věc a tuhle jsem dal dolů. Je na co se pomalu začít vyměňovat ty epiky, protože už jsou docela dost, už je tady mám docela dost dlouho a přijdou mi, že už jsou docela dost na nic. Chtěl bych si tady zatím tak dva nechat, ať mi to dělá nějaký ten kritik a životy. A určitě bych chtěl vyměnit tak asi první tady tyhle dva, nebo tři. Ty dva bych si tu zatím nechal, nebo takhle, ještě uvidím, záleží, jak mi to taky bude padat. Jestli mi tu padne něco lepšího, nebo tak. 332.
tu si koupíme. Tak a teda teďka hodíme samozřejmě ten epic do záchodu. Teď to uděláme hnedka. A jo, teď tu budeme mít 200, takže jdem na to. Tak, na válečníka nám tady padlo brnění, takže to si můžeme hnedka dát aj do věže, ne? Jo, takže si to dáme do věže. Tady potom je vylepším, ale to asi až v pozdějším levelu, teď to stejně nemá cenu. Takže tohle prodám, podíváme se do čarobchodu ještě. Parada, tady máme elixír, to si ho koupíme. Jo, ještě tenhle si můžeme koupit, paráda, a to už nic, takže tady ten malý vyhodím. Tady to nám, to máme ještě celkem na dlouho teda, si myslím, takže paráda. Dáme si jinak arénu ještě, a tady si samozřejmě vylepšíme staty s tím zbytkem, co nám zbyl. Protože jinak co s tím, že jo? Tak a dáme si arénu teda. Kterou bychom mohli vyhrát, si myslím. Paráda, to jsme vyhráli teďka, dokonce jsme udělali naši top pozici. Takže fajn, tady teda jinak v cechu už nic, že? Se mi to nějak seklo zase. Dobrý. Tak a dáme si samozřejmě podzemí. A uvidíme, no. A já typuju, že ještě nepadne teda. No, takže dal mi kritik, takže mu zbyla půlka. To je na tomhle světě teda taky všechno, takže my se přesuneme na náš další účet na S22, takže jdeme tam. Nebylo. Tak jsme tady se teda asi od posledního dílu nic nestalo, mám pocit, že jsem tady dal level teda. Teď nám taky dojela hospoda už, takže si dáme hnedka další, jo, a ještě bych tady dodal, že jsem si vyměnil štít, takže tady tenhle hodíme hnedka do záchodu, což by možná aj... Jo, takže to znamená, že budem zítra splachovat poprvé na S22. Takže to možná buď vyjde video zítra, anebo vyjde až v pondělí, to ještě uvidíme. Každopádně splachovat to budu určitě až ve videu. Teďka co s tím, to asi prodáme. Tady se teda podíváme. A teda tady jinak nic není. Asi, no, první se podíváme ještě do zbrojírny a pak si když tak koupíme ten elixír, když nám na nic není. 196, tak to je o dost lepší, to si koupíme. Tak, to, nebo to si můžeme nechat na zítra, do záchodu třeba. Síla 204, ou, tak to je taky lepší. To si taky koupím. Chtělo by to nějakou lepší zbraň než je tahle, protože ta je na výdrž, ale jaksi mi nic lepšího nepadá. Takže tady si koupíme ten elixír a asi ho hnedka zase vyhodíme. No, takže ho vyhodíme. Tady si vezmeme ten na sílu. Tak nevezmem. 700. No, takže to už si koupím potom za kamerou, jelikož nám došly peníze. Každopádně teda tady si dáme hospodu. A dáme si arénu samozřejmě. Tak tady tuhle arénu můžem nechat, jelikož je to mák. Myslím si, že bych mohl i vyhrát. Tak, paráda. Takže jsme vyhráli, paráda. Tak, pozice 412, jak vidíte, tak dost klesám od té doby, co nemám draka. A teda, podíváme se do cechu. Přeskočíme to až na mě. A tak já jsem tady ani nebyl v tom boji. Tady se přihlásíme do útoku a obrany. Podíváme se do pošty. Tady nic, sedlo, postava. Ahoj, lidi hrajou na S23, ale došli huby, nechceš někdo koupit za... Aha, tak to nic, to nikoho nezajímá teda. Aspoň mě ne teda. Takže dáme si tady hospodu. Podzemí. A to můžu zase nechat, to podzemí, jelikož je to mák. Ale to nedáme. Takže jsme to nedali. A teda to je na téhle postavě taky všechno, takže my se přesuneme na náš poslední účet na S23, takže jdeme tam. Takže jsme tady a tady tuším jsem byl posledně, když jsem točil level 15, takže jsem dal prakticky 2,5 levelu. Není to nic moc, ale s Raptorem se moc dobře, nebo spíš rychle neexpí.
To taky parada, takže dali jsme i level dokonce ve videu. To taky odpovídám pozice, která není moc dobrá, ale nějak mi to neštve, protože tu stejně hraju jenom for fun. Válka, to je co? Zdravím všechny. Takže nic moc zajímavého, jenom že tady bude nějaká cechovní válka, která mě nějak moc teda netankuje. A jinak, my se podíváme do zbrojírny a do čarobchodu. Síla, tak to je pěkně, 36 až 54, tak to si asi koupím. Takže to si koupíme a vyměníme to. Tak, parada, zvětšilo se to něco. Takže fajn, to vyhodíme a jinak se podíváme, jestli tady není ještě něco. To všechno za houby, takže to nic. Štěstí 12, to taky nic. Teda ty elixíry si můžeme koupit, ale stejně je asi hnedka zase vyhodíme. Aha, tak jo, tak ten si můžeme aj nasadit. Proč ne? Teď tady máme samé lepší elixíry. Tak, a zbytek teda dáme zase do statu. A dáme si teda arénu, kterou bychom teďka mohli aj porazit, si myslím, když máme ten nový look. Uvidíme. Paráda, tak teď se možná trošku posuneme dopředu. Už tady mám 10% alba. Zkusíme i podzemí, třeba teďka padne s tím novým lukem, uvidíme. Takže samozřejmě to přeskočíme. Nepadl, no ale myslím si, že už by mohl brzo jít. A my si teda tady dáme hospodu. A myslím si, že to teda pro tenhle díl asi všechno. Já se jenom ještě podívám, 38. Jo. No, ok. Zatím moc nevidím důvod, proč přecházet, takže zatím tady asi zůstanu. Ještě to takové. Ok, takže zatím zůstáváme tady, ale určitě plánuju na tomhle světě časem asi z tohohle cechu odejít, jelikož mi moc tady komunikace vůbec, ty války a to, já bych radši teda vylepšoval ještě bonusy. Je to, a ty, na ty války bych v tuhle chvíli kašlal, ale stejně si myslím, že až jak se dojede na 50, tak se to tady sekne, takže takhle. No tak to je teda pro tenhle díl všechno a další můj díl vyjde buď zítra a nebo v pondělí, jo. Takže ať víte a já se teda s váma pro tenhle díl loučím, takže čau.